Vítám vás všechny u mého prvního videa ze hry Kerbal Space Program. Určitě se nebude jednat o poslední video na tomto kanálu. Tak, co bych vám chtěl říct. Jedná se o verzi 0.25. Já by, jak už si mnozí všimli, vyšla i novější verze, je to sice beta verzi 0.90, ale než na ní sám přejdu, tak bych se vám chtěl ještě ukázat jednu, myslím, že celkem povedenou konstrukci. Jedná se o můj raketoplán, který vlastně má v sobě dvě sondy a rover. Tato konstrukce je schopna vlastně oskenovat z vysoké oběžné dráhy a z nízké oběžné dráhy celou planetu plus ještě posadit rover na Zem. Takže vlastně o planetě získáte veškeré informace načíst, už je načtena. Tady tohle je vlastně vstupeň, který nás jenom má dostat z Kerbínu a z té jeho atmosféry a gravitace silné. Tady ty stupně se odhazují vždycky jakože naproti. Po dvou, start si krátky ukážeme. Tak, co tady máme dále? No, nic zvláštního, tady potom to nejzajímavější, co vás určitě zajímá. Tady tohle to jsou motory atomové na vlastně dálky dolet. Nemají vysokou spotřebu paliva. Palivo v nich dlouho vydrží, takže se na ty daleké cesty určitě hodí. Tak, co tady máme dále? Tady tohle je sonda na 750 km. Je na ní satelit, který pořizuje vlastně snímky s vysokým rozlišením. Druhá sonda je tady už na 100 km. Má tady sken na biomy, sken na různé minerály, jako je třeba ty minerály, substráty, voda a podobně. A ještě jedna, která zkoumá carbonite, tak nějak to je. A v poslední řadě tady máme tady toho drobečka a to je rover, který má vlastně na sobě připojené přístroje, jako je barometr, teplomér, gravimetr, myslím. Jo, to by mělo být všechno. Jo, ještě akcelerometr, ale ten není třeba. Takže toto by bylo vše. Já teda připojím části zpět a vrhneme se na start. Tak to by bylo. Dáme start. Jo, už se něco děje. Tak dneska si ukážeme planetu Evu, která vlastně skenuje biomy, kterou já sice na té raketě mám, ale ještě nepodporuje v téhle té verzi. A proto jsem se rozhodl, že natočím i verzi vlastně 0.90, tu betu, kde je vlastně jedna z těch změn, že veškeré planety, co jsou v té sluneční soustavě, mají ty své biomy. Že potom bychom si taky určitě naskenovali další. A ukázali si vlastně rozdíl mezi tady tím, která to nemá, a v 0.90, kde už to všechno funguje. Tak tohle potřeba nebude. Tohle taky ne. A my se můžeme, zapneme si SAS. A můžeme vystartovat. Jo, trošku chybička, ale snad se to odlepí, dobrý. Zapomněl jsem před startem dát palivo, teda výkon motoru naplno, bylo to takový na 50%. Ale podařilo se i tak vzlítnout malou chybičkou. Tak, první co se budou odhazovat, ty motory se vlastně přečerpávají, tak aby si měli vždycky odhodili prázdnou nádrž a další fungovaly, tenhle postup určitě znáte. Je to nejefektivnější vlastně startovací část, která vůbec jde postavit. Tak odhazujeme první. Tak samo se odhodí vlastně další dvě naproti. Zase potom další. A tady tahle ta poslední část. A s tím už bychom měli být na oběžné dráze Kerbínu. Odhodíme ještě jeden, tady tahle ten stupeň. A myslím, že se vám potom ozvu, jak budu obíhat Kerbín. A nebo až budu spíš na oběžné dráze Eevee. Cesta tam bude trvat nějakou dobu a už by vás nebavilo se jenom koukat, jak já vytvářím nódy a dělám zážehy.
Tak jo, za chviličku jsem zpět a už bychom měli být na oběžné dráze i vy a začít vypouštět satelity. Tak, zatím hned jsem zpět. Tak, já jsem zpět, vracím se k vám po roce, 228 dnech a nějakých drobných. Tak dlouho tady ta cesta trvala. Jak jsem slíbil, jsem na oběžné dráze kolem Ivy, ve výšce 750 km plus minus. Teď si ještě otočím raketu tak, abyste vlastně viděli dovnitř a taky z toho něco měli. Tady na slunce. A odhodíme první sondu, která vlastně slouží k pořizování snímku s vysokým rozlišením ve výšce 750 km. Tak, to je hned tady ta první. To nepotřebujeme, ani to ne. Tak, hranatýma závorkama si na ní přepnem. Jo, ještě bych to mohl pustit. Jo, to už je lepší. Vypneme si pomoc na SAS. A opatrně, ať nepřijde k újmě. Dobrý, jsme venku. Trošku se natočím ještě od. Tak, trošku jsme se posunuli motorem pryč od lodi. Tady s tím malinkým prckem se nám ani nezměnila oběžná dráha, orbita. Tak my si pozapínáme satelit, který není až tak důležitý, ale já to mám kvůli estetickým důvodům. Hlavní, co tady na tomhle tom je tady ten skener. Bez něj bychom tu mapu potom, kterou vám ukážu, měli takovou rozmazanou a ne tak ostrou, jako bude. Tak, to by bylo všechno. Skener je zapnutý, tohle taky, elektřina nám nedojde. Tak já si přepnu zpět na raketu. Nasměruju se proti směru. Tak a my se teďka vrhneme na výšku 100 km, kde vlastně schodíme druhou sondu. Ta už, no to bude nějakou dobu trvat. A já to zvládnem. Ta sonda vlastně už bude pořizovat sken biomu. Sken, kde se nachází voda, různé minerály. Ten jeden, co tam taky mám, bude ukazovat, kde je například carbonite, který potom můžete vytěžit a udělat z toho vlastně palivo přes takovou menší fabriku, kterou si vlastně dáte na loď. Skládá se to z těžebního zařízení, potom se zařízení, které ten carbonite uskladní do nádrží a potom, který ho předělá na palivo. Tak, periapsis chceme 100 km, tam už se blížíme. Už tam budeme, 20, 10, ještě kousek. Tak 98, to je v pořádku. Jinak oběhám pod úhlem 90 stupňů, tak aby se vlastně pode mnou otáčela celá planeta a stačila mi tak jenom jedna sonda na celé oskenování. Tak přiletíme k periapsis a provedeme další zážeh. Tak to by šlo. Natočíme se zase proti směru. Pomáhám si vlastně MacJapem. Je to lepší pro mě v tuto chvíli, když nahrávám. Nemusím se až tak moc soustředit na takové ty detaily. Zkusím jsem to přeletěl, ale to by nemělo vadit. Periapsis nám o moc neklesá, je to pár metrů. Tak apoapsis stáhneme taky na 100 km a dokud máme slunko u nás, tak si zhodíme ten další satelit. Pak už nás zbývá poslední část. Tady krok třetí a to je zhodit rover, tak aby přežil. Tak pomalu ale jistě už se taky přibližujeme na těch 100 km. Jak používám tady na
poslední stupeň rakety nukleární motory. Doporučil bych to tak asi všem. Jsou to poměrně výkonné motory na to, že se pohybujete ve vesmíru. Ani moc nežerou. A vyrábí dost elektřiny. Takže elektřina vám nedojde, palivo dochází opravdu pomalu. A dají si s tím dělat přesné zážehy. Sice nějakou dobu trvá, ale dá se to. No, periapsis mi ale trošku klesla. Trošku hodně. Já myslím, že jsem asi v atmosféře. Nejsem. No, tak to musíme ještě trošku upravit. Tohle se nepovedlo. Taky se mi to teďka seklo, takže si dám quick save. Hnedka na to quick load. Nešlo mi ovne. Takový rychlý save a načtení to zpraví. Tak raketa se nám otočila poměrně rychle po směru letu a my budeme přidávat tak, abychom měli periapsis na 100 km. Jo, můžeme už třeba teď. Dobrý, a po apsize na 122. Neměl by v tom být problém. Myslím, že můžem začít schazovat. Na točení můžeme zůstat, jak jsme. Tak, uložíme si to ještě pro jistotu a další stupeň odhodíme. Ještě si nesmím zapnout stabilizátor, ať se dokážeme otočit. Myslím, že sonda je puštěná. Jo, je. Tak, odhazujeme další sondu. Tak, tohle je ona. To bylo trošku sprutka. Tak, jsem zase venku z rakety. Myslím, že se nám to taky nějak nezměnilo. V pohodě. A můžeme začít s rozděláváním. Tohle je sken na biomy, který tady ještě momentálně nefunguje, jak už jsem zmiňoval, jedná se o verzi 0.25. Ale ukazuji vám to z toho důvodu, že bych i rád natočil potom nějaké videa z verze 0.90, kde už, jak zmiňovali tvůrci hry, měly být, každá planeta by měla mít svůj vlastní biom. Takže aspoň uvidíte rozdíl toho, jak to tam není a potom v té 0.90 verzi je. Sám jsem na to zvědav. Takže co dál, jo? Dál potřebuju tohle trošku si naklonit. Tak to mělo stačit. Zapneme tady tenhle radar. Tenhle a ten. To mělo být vše. Vše je puštěno. Jo, vše je puštěno. Fajn. Tak teď už nám jenom zbývá... Jo, to nepotřebuju. Přepnu se zpátky na raketu. Zase si to uložíme, kdyby se náhodou něco stalo. A provést poslední manévr, a to je shodit rover. Tak tohle to jsem odpojil. Nepotřebujeme tu přebytečnou část a zbylo nám tohle. Tady akorát si musím upravit stupně, určitě nechceme, aby se nám udělalo všechno najednou. Takže prvním půjde dekapler na řadu, který nám vlastně odpojí samotný rover od zbytku nádrží a motoru. Potom by se nám měl spustit padák, protože Iva má takovou atmosféru jako Země. Vlastně ještě, pokud vím, tak třikrát hustší. Takže přistát je poměrně jednoduché a hladké, ale vzlítnout téměř nemožné. Tak to tu může zůstat. Jo, a ještě by tu měl být jeden dekapler.
To je jo, tady ten. Zase si to rychle uložíme. Nasměrujeme se proti směru letu. Tak a můžeme začít asi brzdit, abychom mohli přistát. Jdeme na to. Tak, teďka už by nás ta gravitace měla stáhnout. Až trošku dobrzíme. Tak to by mělo být v pořádku. Zrychlíme čas. Jo, tak už jsme v atmosféře. Bohužel budeme přistávat za tmy. Asi až ne za takové, že by to nemusel být problém. A budeme ještě brzdit. Rychlost 3000 metrů za sekundu je pořád moc. Taky jsme ještě v dostatečné výšce. Ale už teďka každopádně přistaneme. Necháme to ještě tak, až budeme trošku blíž. Myslím, že přistávací bod je na suchu. Měl by být. Ještě to kapku zrychlíme, za chvilku bychom se měli začít zapalovat o atmosféru a začít celkem proces brzdit. Tak, už je to tady. Snad se s tím nic nestane. Jak můžete vidět, brzdím opravdu rychle, takhle bych to motorama nezvládl. Takže nechám zabrzdit atmosféru. Tak a pomůžu si zbytek asi motorama. Že přistání by mělo být v pořádku. Tady to moc vidět nejde, ale do vody už to nebude. Poslední, co můžu provést, pro jistotu zase uložit. Necháme to proti směru a přečerpáme si tady k domu je posledního stupně trochu paliva. Je to vlastně jenom čistě na to, aby ta vrchní část, která nese padák a přistávací rakety, tak se oddělila od toho, oddělila od roveru. A nemuseli jsme jezdit s tím, nebo kdybychom to odpojili bez toho, tak by to vlastně muselo s ním sklouznout, možná by se poškodil, možná taky ne, ale takhle to bude jistější. Tak to by bylo. Ještě nějaké palivo tady dáme. Já můžeme ještě tady. Jedenáct tisíc metrů. A přistaneme určitě v pohodě. Tak natankováno bude. Takže můžeme odhodit tuhle tu část. Tak tohle je náš rover, kterou bych vás vlastně ještě mohl pustit. Jo, puštěné to je. Natočí se nebo nenatočí? Kde je problém? Dohaje. Sakra, sakra, sakra. My přistáváme v noci. A tady není elektřina. A baterie jsou prázdné, že? Nejsou. Tak sakra. Už jsem myslel. No takové divné komplikace.
Tak už nám to začíná i naklánět. Ještě bychom vlastně mohli přečerpat, myslím, že Mac má nebo nemá. Mac taky nemá. No každopádně parak by to měl vyrovnat. A tohle jsem teda ještě nestalo. No už špatný čas přistání. Dobrý. Takže uložíme, že by se něco pokazilo. A měl by se otevřít padák. Už jsem zmínil, by se něco pokazilo. Takže to rychle načtem. A já chci padák. Jo, tak ten už jsem vypustil. Takže by neměl být problém přistát. Tak, parak otevřený, všechno už je v pohodě. Tak elektřina by byla. Potom elektřina v MagJepu. Ne, to je přístroj na měření. Sakra, kde ho máme? Tady je. To je taky v pohodě. Tak teď už to jenom zrychlím do doby, než budeme přistávat. To by měla být každou chvilkou. 670 metrů, krátí se to. Pět metrů a nějaké drobné. Je to výška nad mořem, já to radši zpomalím. Zdá se mi, že už jsme poměrně blízko. 3,7 metrů za sekundu, to je v pořádku. Tak a přistáli jsme. Rover zabrzdíme. V poslední řadě, co musíme udělat, je... Jo. Zapneme motory na nějaký určitý výkon. A hnedka odpalíme, abychom měli tak prázdný rover. Motory se nám dali někde pryč, což je super. Tak a už máme samotný rover na planetě Eva. Teď ho zabrzdíme a koukneme se na nějaké ty informace, co nám Eva poskytne. Tak akcelerometr, jak už jsem říkal, není třeba. Ale tady ho vidíte. Dále gravitace. Myslím, že na karbínu je něco okolo 8, takže gravitace mnohem vyšší. Teplota 150 stupňů téměř, takže obyvatelná Iva asi moc nebude. Takže tohle to by bylo. Jo, motory se nám vrátily. Naše si nám nespaly na hlavu. Takže tohle by bylo z povrchu Ivy. Dále tam, co se podíváme, tak budou ty radary. Tady switch tu. Tak otevřeme si. Já to ještě kapku zrychlím. Počítám, že těch 50 dnů by mělo stačit na úplné prozkoumání. No, 40, 50 dnů, dobrý. Tak otevřeme třeba velkou mapu. Tak a tady tohle stoje Iva. Dáme si ještě legendu. Tohle to měla být nadmořská výška. Tak ještě chvilku nám to bude trvat. A díky vlastně těm oběma sondám, které jsou umístěné vlastně pod úhlem 90 stupňů, tam stačí vlastně jedna, abychom oskenovali planetu. A jak můžete vidět tady, hnedka pod myší, když na to najdu, mi to zmizne, jsou oskenované všechny části, krom toho BT, DT, ale to je na radar, který vlastně má být ve výšce 5 km. A je to tak na karbín, upevňuje se to na letadla. A jak můžete vidět, bio je červené. Hned vám ukážu proč, protože když se otevřeme scan biomu,
tak je takový zrnitý. To je z toho důvodu, že se vlastně jedná o tuhle tu verzi 0.25. A tam mají biomy jenom Kerbin, Moon a Minmus. Ale ve verzi 0.90, kterou taky budu natáčet, už jsou biomy všechny. Je to jedna z celkem mnoha změn, které tam proběhly. Takže na biomy určitě ostatních planet se těším. Dáme si zpátky klasický scan, až se můžeme třeba ukázat přes setting, co máme tady ještě na Eevee. Tak dáme si to v šedé vykreslit. Bohužel biomy neuvidíme, ale třeba Carbonite. Jo, pokud se napletu, tak na Eevee Carbonite není vůbec. Všude nula. Co třeba minerály? Jak můžete vidět, už tady něco vykresluje. No, nějaké drobnosti tady jsou. Třeba 15 000 ppm, což vlastně množství částic na ten daný objekt nebo úsek té planety. Jo, tak minerál tady máme, co nějaký or. To je zhruba ve stejných částech, co ty minerály. Já myslím, že to nemá cenu nechat dál dojíždět. Je to vlastně překrývají se minerály a or, co substrát. Ten už bude asi jinde, teda jestli bude. Jo, máme ho tady. Až nějakých 80 000 jsem tady zahlít, což je taky pěkné. Uranium vám neukážu, nemám na to mod, který by vlastně uranium zjistil. Sám ho nepoužívám. A ještě nějaká voda, pokud tady bude. Jo, něco málo tady máme taky. Takže krom těch 140 stupňů nebo 130 stupňů, a to byla teplota měřena v noci, tak by se Eva dala i celkem obývat. Tak jo, tohle bude asi ode mě všechno. Jenom co bylo hlavní ukázat, že vlastně do jedné rakety vměstnám dvě sondy a rover, které mi vlastně zjistí úplně všechno o planetě, co potřebuji vědět. Získám kompletní scan mapy a vlastně s roverem informace o teplotě, gravitaci a podobné věci, které vlastně z oběžné dráhy nezjistím. Tak jo, to je teda ode mě už vážně všechno. Pokud byste měli nějaký další dotaz ohledně modu, nebo dokonce měli zájem o celou tu raketu, napište do komentářů. Myslím, že nebude problém skopírovat save nebo jenom samotnou konstrukci rakety a poslat vám to, nebo vám to někde nazdílet. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, určitě mi to potěší a podpoří to mé další videa a natáčení. Odběr taky, pokud budete mít zájem, kouknu na další videa. A teda u verze 0.90, kterou vydám snad ještě dnes. Naschle.